Městu se podařilo zlepšit situaci v oblasti vzdělávání a zaměstnanosti Romů. V rámci projektu Vychovávejme příkladem rekvalifikovali 2 Romy na třídění odpadu a 3 na zednické práce. Jako pracovníci se osvědčili. A narážíme na to, že když už zaměstnáme někoho z romské komunity, tak v podstatě doplácí na to, že je zaměstnán. A to si myslím, že by se opravdu mělo řešit úplně nejdřív. Včetně exekucí, včetně toho, že pak ta rodina v okamžiku, kdy začne poctivě pracovat a ne na černo, tak je na tom hůře, než když bere jenom sociální dávky a na černo pracuje. Když se s tou problematikou seznámíte hlouběji, což jsem musel taky, tak zjistíte, že to, že něco uděláte pro Romy, v podstatě děláte pro celou společnost.